Jedním bez pochyby pozitivním fenoménem litevského leteckého sportu je práce s mládeží. Není mnoho zemí na světě, kde si pilotování letadla mohou vyzkoušet na vlastní kůži i děti školou povinné. Stačí k tomu jednoduchý kluzák LAK-16, cirka 500-metrová plocha a naviják. I'm 12, I fly from 9 years. I now fly 3 years. And this year we're gonna go to competition. We will try to land like there in the gate on 3 wheels. And who do this the most times, that team wins. Zpočátku děti jen jezdí po zemi a seznamují se základy pilotáže. Postupně začínají létat 1-2 metry nad zemí a ti nejpokročilejší nepřesáhnou výšku 10 metrů. Následný přechod na dospělé kluzáky je velice jednoduchý. Mně se to líbí, mě mrzí, že něco takového u nás není, nebo vůbec jako ve světě. Je otázka, jak to mají tady, já jsem nepochopil, jak to mají jakoby se zákonem. Ale já jsem třeba začínal lítat ve 14 letech v podstatě a už ve 12 nebo v 11 jsem měl přečtenou VPL 4, VPL 5 a v podstatě jsem čekal jenom na to, až bude ten rok, tak jsem si to přijal od našich jako plánovců, ten výcvik, tak mě ho dali pod stromeček a jsem byl nadšený jak vlecha. Myslím si, že kdybych to dělal o 3 roky dřív, tak to bude ještě daleko lepší. Jo. Já jsem to zažil poprvé před 15 lety, když jsem zde byl na mistrovství světa s naším ženským týmem a byl jsem tehdy stejně překvapen asi jako ty, že něco takového je možné, že děti řádově od 10 let vlastně létají samostatně na kluzácích, které zde vyrobili v Litvě, kterých je vyrobili asi 300 a jsou po celé Litvě rozšířeny. Celý ten provoz jejich je dětský, jo? Je tam jeden dospělý člověk, který jim obsluhuje ten naviják a děti vykonávají veškeré práce, naběhají přitom spousty kilometrů za den, což je výborný. Zase pro jejich fyzičku musí si ty letadla občas opravit, musí si na tom něco udělat, samozřejmě pod dozorem dospělých, takže i ta technická stránka věci je velice dobrá, líbí se mi to. Já si myslím, že to je úplně nejlepší věc, jak přitáhnout mladí lidi k plachtění. Jo, když oni na tom lítají ve věku 10-12 let a to je říká, že úplně ten nejlepší věk na to je nalákat, ale aby si to oblíbili, jo, aby o toho neutekli. Když u nás začínají děcka v 15-17, jak to je takový období, kdy na ně působí spousta vlivů a to plachtění třeba nemusí být úplně nejsilnější a ztrácejí se talenty a potenciál těch lidí třeba v tom, že by mohli chodit závodit. A tady to je třeba úplně skvělá příležitost na to, jak ty děcka na to naláká. I want to fly in the big aviation. That's my dream. V leteckém průmyslu se předpokládá ohromná krize, co se týká nedostatku pilotů kolem roku 2020, protože letecký výcvik je čím dál finančně náročnější a mladá generace lidí má mnohem jiné možnosti se realizovat díky elektronice a díky těm věcem, které teď jsou. Takže je problém dostat mladé lidi na letiště a přitáhnout k tomuto sportu nebo k tomuto povolání. All summer and on the winter vacations, holidays, I came here and I'll be here. How many friends do you have here? Million. I look a little bit older, but I'm 10 years old and learning to fly with those kids. Place? Another place you have to do this when you hear that, when you beep, do this. Okay. I survived. It's better than my Nimbus 4. Much better. I started very late, 24. I wonder what those kids can do starting with 8 years old. They can be champions with by the time I started. Nabízí se otázka, zda je to bezpečné. Ano, za několik desítek let, co v Litvě takto děti létají, není evidován jediný vážný úraz. To letadlo tak strašně jednoduchý, že
prostě nějakýma citama to člověk uřídí, jako jo. Ty dětka jsou strašně učenlivý a myslím si, že to je tak jednoduchý, že se nemůže nic stát.